Karel Fuchs režíroval desítky televizních dokumentů, pak se vrhnul na práci se sklem a své výtvory, známé skleněné hlavy, vystavoval v Paříži, Madridu i ve Skandinávii. A kromě toho všeho také vrcholově sportoval. Věnoval se dráhové cyklistice, cyklokrosu a triatlonu. Ani na prahu sedmdesátky nezvolňuje. Rád jezdí na kole a běhá a v oblibě má zejména vytrvalostní tratě. Režisérem jsem profesí a studiem, no ale ještě režiséruje výzdej zedníku, tak moc nedělám a taky už jsou před kremačním věku. Takže výtvarné věci jsem dělal od mládí, vlastně jsem to viděl u otce, že tata dělal u Týrlové v kresleném filmu. No a po letech u nás bydlel leta Arnoš Golflam, který je taky režisér, který krásně maluje, daleko líp než já nebo tak. A ten maloval, pak jsme spolu jezdili dělat keramiku do Poštorné. No a tak jsem vlastně, potom jsem točil o výtvarných umělcích hodně filmů, tak jsem si chtěl ty techniky ozkoušet. Potom se jednou točil Pachatele neznámého, jak vykradli ze sklárny broušený sklo, tak mě chytlo to sklo, tak jsem tak... A od té doby těch 30 let jezdím po různých sklárnách, oni většinou zkrachujou před revolucí po převratě a dělám sklo. Mě zajímají hlavně ty lidské hlavy. A to sklo je krásný, zvlášť tady to silný sklo, ne ta kališkovina, že to má krásný lom světla a hezky je to v prostoru. Sportuju už asi přes 50 let, závodím v různých na kole a v běhání. A ty grimasy u toho a to vyčerpání, to je taky teda zajímavý, inspirativní. Já jsem ho obdivoval, jak všichni kluci, Emila Zátopka. Viděl jsem ho jako děcko, pak jsem ho viděl v 68. když přišli Rusy. A pak jsem s ním točil taky. Hrozně teda nás fascinuje všechny běžce. No tak jsem pak začal běhat ty maratony. Moc jsem netrénoval, měl jsem to přes ty 3 hodiny. Dneska to mám už přes 5. Pak jsem závodil na kole. Ale moc dobře ne, protože jsem neměl čas na to trénování. A navíc to byla doba, kdy jezdil Dallera, Smolík, tak ty byli vpředu, pak 20 mistrů světa, my se plapolili vzadu, my amatéři. No ale bylo to zajímavé všechno. No. Dřív jsem chtěl být dobrý a neměl jsem na to čas. Ani mě ten trénink nebavil. Dneska vlastně bych trénuju víc, že mám víc času. Rychlost je pryč, ale naopak si ten trénink užívám a nechci to odbít a vlastně mě to těší ten čas na tom tréninku, nejenom na těch závodech. No. Baví mě to oboje, nebo všechno, co dělám a jsem rád, že děcka moje 4 mají tu povahu po mně a po mé ženě, že jsou takový aktivní. Všechno, co dělají, dělají z chutí. Tak sportujou, pracujou, študujou. Malujou, píšou si něco, čtou, že to těší všechny.